Na poslední chvíli jsme dostali skvělý zápas. Jakub Batvalský vyzve Petra Orlovského. Že je budoucností ostravského MMA předvádí Kuba Batvalský už ve svých 19 letech. Za tu dobu stihl v MMA nazbírat 27 zápasů, z nichž má pouze 4 porážky, což je skvělou bilancí. Je mistr České republiky, mistr Slovenska a třetí na mistrovství Evropy. Trénuje pod Kubou Millerem v J-Man Fighting System. Mimochodem, už se představil také v boxu. V Mezině se utkal s Matějem Rejským, tedy s týmovým kolegou od Orlovského, kterého dokázal ve tříkolové bitvě porazit. Petr Orlovský se na stejné akci mimochodem utkal s Petrem Střížem, což je naopak týmový kolega od Batvalského, a taky dokázal zvítězit. Petr Orlovský boxuje již 7 let. Měl tam sice kratší pauzu, ale poslední 3 roky se boxu věnuje naplno. Na svém kontě má zhruba 30 zápasů a nás tedy čeká velice zajímavý zápas, o kterém oba tvrdí, že bude zápas večera. Jestli něco mají v J-Manu 100% a to jsou fyzičky. Je to asi 2 týdny zpátky, co Kuba zápasil na RFA. Mělo to být MMA, nakonec to byl real fight, což znamená Muay Thai. Dobře, ale můžeme říct, že tam Samuel Daňka de facto se boxoval. Naprosto. A stejně jako tady byla ta taktika Jindry Janečky v posledním zápase, táhnout to přes ty údery na tělo, tak přesně tohle taktiku rozhodl Kuba Batvalský. Přesně tak, je heavy jak brnění, zástava srdce, buď cítíš brnění. A je v Brně ví, kdo je nejlepší MC, volky jedou vrtění prdelí. Je to prdelí, kolik prdelé si užiješ přítomnosti dobrých prdelí. Škoda, že jak skončí party jsou takový, že by si fakt nechtěl mít za prdelí. MC spáchnou, jak kdyby prdeli spadnou, potom co si jednou poprděli. A závistivci jsou rozmrzelí, jsou pozadu, jako by byli zamrzlí. Můžet husina, jsou z toho zmrzlí. Kuba má v rolu svého bratra Luboše. Cítíš to, tak to seš můj zmrtí. Hejtuješ to, seš asi opravdu smrt, víš. A je tady dalek BM a jak tě vyhrávat musí být trpký, pro některý z nich je to nejspíš. Ale to bude Tomáš Koltus. Ale vím, že právě třetí borec, tak říkám boxovat do ruce. Už mě nebaví psát o uhlení. Mají to myslím 2-1, pro Orlovské. Ale ne, tam to uhlení, to se stručí. Tak je. Neboní, mluvím o uhlení, i když Kuba má co vrátit, tak neboní, nemluvím to já, když už očividně seká kamarády toho za Stříže. A já se tím furt bavím, co? A oni řešej, s kým se bavím, blbce bez kusu, fakt te pobavím, do mě bude srát, toho se zbavím, smrt mě ostavit, chtěl se mi postavit, že no, nám se potvrzují informace, že Jindra Janečka právě byl vyzlomený palec. Ale nechce postavit, takže jsi asi ze mnou střílel, nebo jsi střílel, nebo jsi střílel. O to víš, že jsi výkon, že ten náš palec údajně zlomil v tom prvním sapaku, který nebyl. Ale o to nebylo už bohužel. Zástava srdce, cítíš brnění, sto problémů a zrce, cítíš. Kuba Batvalský si vždycky svoje nákupovky hodně užívá. Jako divení, jak jsou ty ostatní, proti němu na Mariku, zrak měrý. A je to tady, Jakub Batvalský v Greatu. To je věc, na to já jsem se strašně těšil a strašně jsem si ji přál, jsem rád, že to máme tady. A slyšíme podporu hale od Kuby. Intenzivní nástup bojového boxu. Partnerem tohoto zápasu je firma Eco Vehicle, která dělá elektrokoloběžky jinak. Muži do 75 kg, 3x3 minuty a v modrém rohu za box klub Poruba pod trenérem Mirkem Toráčem a Patrikem Terkelem. Věk 23, 170 cm, 72,9 kg na váze, 20 vítězství a 10 porážek. Petr Orlovský! A taky ho tady má hala ráda. Kuba je nahecovaný už tady. Jeho oponent, má, no, chodí pomalu jak. Fighting system, Kuba Millera. Je teprve 19 letý, 187 cm vysoký, 74 kg na váze,
23 vítězství a 4 porážky v MMA a 1-0 v boxu. Mistr České republiky v MMA, mistr Slovenské republiky v MMA, třetí mistr mistrovství Evropy Gama, vítěz pyramidy RFA, Jakub Batfo, Batfovský! Já vítám na to opičky z jedné strany na druhou a tohleto bude přísné. Jestli jste poslouchali Kubu, když představoval oba borce, Batfovský je o 17 cm vyšší než Orlovský. To je dost, to je hodně. Sakra hodně. Já jsem zvědav, jak se tenhle zápas bude vyvíjet a máme se na co těšit. Pojďme na to. Sterdan byl hodně ostrý. Orlovský tam vletěl do Batfalského. Orlovský dobře hýbe hlavou. A trefuje, ale Batfalský vrátí. Já jsem od kluku z J-Manu slyšel, že u Batfala to ani tak nevypadá, ale že ty rány jsou hrozně ostré. On to sám říkal, já vypadám jak děcko, ale já se nezdám. pozor na tohle toto. Tam bych řekl, že možná může mít vliv i to MMA, že trošku jak se Peťa zlohne, tak ani Batfala to ani neví, ale už dává ruky dolů. Jako instinktivně na takedown a najednou tam vyletěl ten zadní capak. Orlovský už po několikáté vyletěl na Batfalského, ale ten to většinou dobře dokáže odbránit. Odsouvat, ale na chvilku tam zůstal v rohuška, že to Orlovský nevyužil. Každopádně, nečekal jsem, že Kubovi jakožto MMAkařovi bude takhle hrát přední ruka. Uvidíme, jestli to vydrží. Krásný ducking. Teďka takové facky trošku. Trošku facky na Diaze. Tvrdé brány od Orlovského. Ale teďka vrací Batfalský. Tvrdé údery z obou stran. Krásná zadní teďka od Batfalského. Orlovský vrací. Vrací, trefuje často přední. Jsem překvapen, jak Batfalský trefuje dost úderů. Na rozloučil, Batfalský raz, dva trefil. Sledem krásný zápas. A Batfalskému hraje ten jab. A přijde mi, že Orlovský dost přistupuje na hru Batfalského. Zase krásně. Ale pěkný sidestep od Batfalského. Batfals dost často se přijde, když Orlovský přijde, tak dost často začne fackovat. Jo. Hlavně všichni si, že když Orlovský přijde na blízko a skloní trošku hlavu, tak Batfals je složeně hlavou nad ním celý. Teďka čisté údery od Batfalského. Když se podíváš do obličeje Batfalského, tak oni jsou v přestřelce a ten kluk je úplně klidný. V 19 letech, ale takový přehled. Přesně tak, ale dívej se. Líbí se mi, jak Peťa Orlovský začal trošku uvažovat. Tvrdá zadě, odruha! Začal rozhýbávat hlavu. Velice těžké pro rozhodčího oddělit bod týdě. Wow! Skvělé kolo! Jak jsi viděl kolo? Zákeřná otázka na tělo. To je hodně zákeřná. Těžko říct, Peťa hodně tlačil, něco tam trefil. Když trefil, tak to vypadalo, že to má větší intenzitu, ale Batfal tam z toho ústupu trefoval taky hrozně moc úderů. Přesně jak říkáš. A teď to nechám povolanějším lidem, kteří tady sedí okolo ringu na bodech. Já si taky. Uvidíme, jestli oba vydrží takové tempo. Další zálež. No, to je druhá věc. A
A kluci do toho vletěli hned do toho druhého kola. Hlavně Orlovský najednou chce dělat zápas, dívej se. Investuje strašně moc energie. Do toho tlačení teďka. Out! Na zadní. No, Batvalský začal hýbat hlavou. Teďka Kuba netrefil, 4 údery. A teďka je to velká přestřelka. A Orlovský se snaží vyjet tlak, Batvalský to přebírává, Orlovského už ne v rohu. Pokračujeme dále. Batval, pěkný přední hák. Ale Orlovský mi přijde, že se prostě rozhodl, že tohle kolo se zaprosil. Tam byl trošku kladívko od Batfala. Ale teďka mi přišlo, že už trošku přepadá Peťa do těch úderů. Jo, teďka jestli taky neinvestoval se... opravdu hodně do toho. No, mohlo to být... Krásný spodek! Ale Orlovský trefil dva kruté spotky. Bitka z obou stran, borci de facto celou dobu boxou čelo na čelo. A Batfalský na to, že MMA se prostě rozhodl, že se to rozdá po boxersku s Orlovským. Wow, pěkný zelený hák. Teďka, kdyby Kuba mohl, tak už tam zamíká tu gilotinu. Pokračujeme na OU! Orlovský tam přiletěl v tvoji, tvrdá brada! A teďka dlouhá kombinace. A zůstal v stavnou! No a přijde mi, že... Tohle bude hodně o fyzičce, protože to tempo... Tvrdá brady Orlovského! Ale Kuba je pořád úplně... OU! Tvrdé údery! Teď už tolik v pohodě není. Ha, ty jsi taky přivolal. Ale vrací tvrdé. Krásně si povolil. To tempo je opravdu hrozivé. Šílené. Ale oni oba dva boxovali úplně ve stejném tempu v mezině. Orlovský se střížem a Batfalský s Rejským, to jsou prostě zabijáci dva. Zadní. Šílenost. Zatím možná kolo v největším tempu a to už jsme tu měli zápasy, kdy to lítalo z jedné strany na druhou. Tohle si netroufnu tvrdit, protože těch zápasů v tempu je fakt opravdu moc, tak jak říkáš. Ale fakt, že celou dobu byli na sobě nalepení, celou dobu. Trošku mi to připomíná zápas Pavla Zajíce s Davidem Klíčem. Je to... Tady lítá těch úderů ještě něco víc, tím, že jsme v podobnější váze. Takové bomby. Samozřejmě. Ale to tempo, že jsme na sebe furt nalepení, furt boxujeme na blízku, jo. Odskočíme, vrátíme, tak je to prostě tak. Furt stejné. A teďka to vypadá, že Orlovský je víc v pohodě fyzicky než Batfal. Může být. Couch is out. A začíná nám poslední kolo. Pojďme si to užít, protože sledujeme skvělý zápas. Hala nám skanduje na jednu na druhou stranu, opravdu vidět, že ten zápas lidi baví. Já si mnu ruce. Kluci načerpali energii, ale to vidět. Uvidíme, jak dlouho jim vydrží. Jaké tipy? Nedokážu typovat. Měli by oba dva hodně nobe. Dobré kašlu na to, chtěl jsem říct, že by měli rozvážně pracovat s těmi údery, aby vydržela Fíza a šetřit si třeba nějaký silný úder. To tady v tomhle zápase ne, určitě nehrozí. Ne, seru na to, je to zbytečné říkat něco takového. Má tam hlavička, doufám, že se tam ani nezní neotevřel.
teďka wow, promáchl. Teďka Batva utekl Hromníkovi z lopaty. A vrací se s úderem. Fú, to jsou šílené výměny toto. To je opravdu na jednu, na druhou stranu. Zajímalo mě, co tady v tomhle dokážu najít rozhodčí. Je mi zajímavé, jako jak to chcou rozhodčí vyhodnotit, toto. Já jsem třeba viděl už možná dvě desítkové kola. I když vím, že za každou cenu se desítkové kolo nemá dávat, ale já prostě nevím, koho by vyhodnocoval jako vítěze. Těch úderů padá tolik, jak teďka krásný úder. To je heroický výkon z obou dvou stran. Wow, toto je šílenost prostě. Mě by hrozně zajímalo, kdyby někdo dokázal spočítat klukům úderů. Údery, kolik padlo v tomhle zápase. Já jsem rád, že tyhle statistiky nevedeme, protože to by bylo šílené. Wow, to je šílenost. Jsme neustále, my jsme 3 minuty ve výměně. My jsme podle mě 9 minut ve výměně. No, promiň, moje chyba. S kratšíma přestávkama je to 9 minut. Krásný zvedák. Tak jak si kluci vyjeli do vlasu už na Sterdánu, a teďka si vyjeli v tomto zápase znova. Taky nic si nedarujou. Vůbec nic. Tvrdý zvedák. To je opravdu z jedné strany na druhou, pořád lítají údery, pořád se klínčujou, to taky musí brát spoustu energie. Šílenost, toto je šílenost prostě. Sledujeme šílený zápas. Teďka pěkná přední od Batfala a krásné háky od Orlovského. Tvrdý úder. Teď to tam lítá z jedné strany na druhou. To je šílené. Krásné zvedáky od lítá z jedné strany na druhou celou dobu. Teďka se kluci dávají zvedák za zvedák. Posledních 10 sekund úžasného zápasu. A Batva si chce urvat tohle kolo pro sebe. To je hrozná bítka na závěr. Wow. Tady se nedá nic jiného než zatleskat. No, jak to vyhlásí, já tohle těším. Tak tady bych opravdu nechtěl sedět na body. Smooth has he the renty, that boy's too bendy, he bout to go fuck up the crumb rate. I got 22s up in my coupe, act up in the school, we pull up, we give him the boot. And I'm big, fussy, woo, no construction, but a nigga know I got the tool. Pull up, we stacking up bye-byes, big on our two-dos, my guys. Pull up and change the scenario, act up and pull it, start tearing up. My body different, hop in the phone, I'm drifting. Boss is set. Leave us alone, that was our boss. Dámy a pánové, viděli jsme heroický výkon a dle mého názoru výměnu, která trvala s malými přestávkami 9 minut. Ještě jednou děkuji Overboxům za skvělý výkon. Udělali jste skvělou reklamu na box, pojďme si to vyhlásit. 29-28. 29-28 a 30-28. Vítězí Boris z rohu. Modrého, Petr Orlovský. Peťo, můžeš první, protože Kuba se nám ještě zdrží u rukavic. Wow, heroický zápas. Vy jste, tak jak jste začali na Stardownu, tak jste pokračovali v ringu, že jste se do sebe pustili, zakousli a 9 minut jste hryzali. Co ty na to, jaké máš pocity po zápase a jaké to bylo?
Čaute lidi. Já jsem říkal, že tohle bude nejlepší zápas večera a na to jsem trval a myslím si, že byl. Děkuju Kubovi za zápas. Byla to přestřelka, já jsem to říkal, že to bude všechny tři kola, takže 9 minut v kuse, na to jsem se připravoval a jsem strašně rád, že ta příprava vyšla a vyhrál jsem. Takže jsem rád svému trenérovi, druhému trenérovi, Strejovi Plachetkovi, že tady byl, svým kamarádům, kteří tam jsou, mojí mámě, která tam sedí a šel mě poprvé podpořit na zápas. Děkuju všem, co tady přišli a přišli mě podpořit. Tady ten zápas hodně pro mě znamenal, jsem rád, že jsem vyhrál. A jdeme dál, makání se oplatí. Každopádně, ty jsi říkal, jdeme dál a taky jsi mi předtím říkal, že ty nepatříš do 7-5. My jsme vypisovali ten zápas do 7-5, protože to ani jeden z vás nemáte, bylo to poměrně na poslední chvíli, abyste nemuseli hubnout. Ty běžně hubneš do 7-1? Nebo 6-7? Dívejte, já jsem otevřený třem váhám, 67, 71 a když budete mít zase někoho v 75, tak se mají tam. S těma soupeřama se budu zlepšovat a já půjdu před jakoukoliv překážkou. Výborně, ještě tě zastavím. V Greatu se uvedl hrou a poměrně ve velkém stylu, tak či tak. Nějaké jméno, které by tě zajímalo, protože 6-7, 7-1 i 7-5 jsou tady pomaličku čím dál více zajímavé. Matěj Rejcký se na mě směje, protože už mám další meča připravený. Každopádně zajímá by tě někdo v těch vánách přímo, o koho by si chtěl říct? Víte co, měl jsem to promyšlené, že přesně tady ta otázka přijde a já to řeknu, ale nebudu takový. Já jsem říkal, že nikoho nevyzývám, koho mi dáte, s čím půjdu a jsem tady, kluci, jestli chcete, jdeme tam. Super, každopádně, Peťo, děkuju a gratuluju vítězství. Se mnou už tady samozřejmě také Kuba Batfalský. Kubo, ten zápas byl šílený. Celé tři kola, jedna velká výměna, já si myslím, že ačkoliv odchází s porážkou, tak se nemáš absolutně za to stydět, protože to bylo fakt nádherné vystoupení. Překvapilo mě, jak ses jako MMAkař prezentoval v boxu, každopádně řekni mi nějaké své pocity. Tady tahle akce, super, líbí se mi to, děláte to fakt dobře a strašně jsem to pohebal. No, prostě ty velké rukavice mi to jistě nestydí, doufám, že další zápasy domluvíme v té K1. Každopádně, Kubo, já tě nebudu dále trápit. Kuba už se mi zmiňoval dříve, že by rád zápasil v malých rukavicích. Je tady někdo, by Kubu chtěl vidět v malých rukavicích v K1? Já věřím, že s Kubou se neloučíme, že Kubu ještě uvidíme. Děkuju jemu, děkuju Peťovi. Ještě počkáme na fotku.